Jana Táboříková zvítězila v dnešní nejvyšší kategorii skokové části mistrovství České republiky ve Vzduchovicích. Jaké jsou první dojmy? Krásné. Jak náročné to bylo dnes v rámci konkurence, která se zde sešla? Konkurence to byla velká, jelikož to pro mě bylo první mistrovství v této starší kategorie. Kde se skrývaly nejtěžší části parkouru? No tak v rozeskakování, při nájezdu na třetí skok rozeskakování. V rozeskakování se bojovalo o všechny tři medaile. Jak velké nervy to bylo a s jakou taktikou jste nastupovala do té poslední části soutěže? Nastupovala jsem s tím, že chci jít čistě a rychle. Kde se dalo nejvíce zkrátit? Všude možně. Jak bys zhodnotila celou organizaci republikového šampionátu tady ve Vzduchovicích? Tak tady je to vždycky krásné vůči organizaci a je to furt krásné stejně. Na kterou část budou nejhezčí vzpomínky? Na všechny. V průběhu mistrovství České republiky probíhají olympijské hry v Riu. Stihla si vůbec sledovat některé výkony? Ano, koukali jsme na drezuru. Kdo byl z tvých favoritů a komu budeš fandit v parkourové části? Nevím, já jsem pořádně nekoukala na startku. Máš nějaký zahraniční idol mezi tou jezdeckou špičkou v rámci světa? No, Patrika Majhera a pak se mi Penelope Prevost. Co máš v plánu na zbytek sezony 2016? Příští týden jsem do Vzduchovic na mistrovství republiky v drezuře. Další víkend opět jsem na finále, superfinále Channel Staru, do toho vlastní mistrovství. Ambice jsou stejné pro dětský šampionát na velkých koních jako tady na pony? Ano. Jak hodně si věříš? Moc ne, protože tam máme Evičku Vavříkovou, která byla na mistrovství Evropy. Tak budem držet palce, ať se daří stejně jako tady na mistrovství pony. Děkuju.